pen. Stop, because I know the play and I know the song. Very good. 10. 8 was good, this one. Game of Stones, not for Thrones. Okay. Okay. Very good. 7. This is okay. This is okay. Not best like before, but okay. Ten. Very good dessert. You got it. No. But okay. Not bad. 6. 6, yeah. Horrible. 2. Didn't like that one. 2, no, I didn't like this one. She's a nachos. This is girl nacho. Oh my god, horrible mix. No, this one is 8. First 6, yeah. This one is 8. Very good. Mateusz Kuňa se hodně pobavil. Mně se teda hodně líbilo Paqueta Rice a hodně se mi líbilo Game of Stones, ale myslím si, že vy budete mít v rámci domácího úkolu ještě zajímavější tipy. Bobby, ty ses na to hodně chystal, tak můžeš klidně vykopnout. Ne, mě to hrozně baví teda. Já vždycky, když s někým hraju nějaký duel nebo kdo je třeba kolem mě, tak bývají tam někdy velice vtipný názvy a pobaví mě to. Ale nejvíc, co mě asi pobavilo, byl název Buk Ake. Takže to jsem chtěl nechat, až vyhraje, protože ten název byl jak kdyby... Jako odděleně, Buk Ake. No, okay. Takže to není nic špatného. Ne, to je skvělý. Takže zdravíme Saku a Nathana. Tak. A... Jsi to pochopil jinak. Já vím, no tak no, ale jsme to uhladili. Ale já to nepochopil, jsi mě ústa. Ale dobře s tím takhle. Sakou, dobře s tím Sakou jsi to zahrál do slušná. Tohle bylo na jednu premiéru, jo, která vyjde před 10. Jo, a pak ještě mě, myslím si, že to má někdo v naší minilize Kinder Beumo. To je taky dobrý. A... Libor Zajíček, zdravíme. Jo, takhle, zdravíme ho. A já nevím, řekni teďka ty. Ale já zůstanu u těch českých, kdo viděl Avkon, tak ví, že vyhrálo Pobřeží slonoviny na domácí půdě, tak mi se líbí Pobřeží kocoviny jako český název prostě manšaftu, tak to je jako jeden z mých oblíbených. No. Mně se teda hrozně líbil Šachtar Dojezd. Šachtar Dojezd, to je taky v pohodě. No. To je dobrý, jako no. To je jako, jo. Tak se chceš jmenovat. No. Já jsem ještě viděl pak Vodka Martinelli, to bylo taky docela dobrý, tak jako ještě pak Reese in the Pieces, myslím, nebo in the Piece, nebo něco takového. Reese James, jakože furt zraněnej, víš? Dobrý. A... Já jsem to nepochopil. No, ale když jsou tam ty hráči, tak je to skvělý, jako když tam zakomponuješ jméno toho hráče. Jo, musíš tam přesně tak, jako no. Tak je to skvělý, no. Pak ještě si pamatuju, byl Hollandia Sauce, nebo něco takového. Tak to se mi líbilo, jako to je... To je moje, kamarád fanoušek Chelsea má třeba Kámen mudrikců. Víš, takhle jako to tam zakomponoval. Jo, ale ještě jsem viděl taky fanouška Manchesteru, byl Mount Everest.